ozarek și pot să pot va ușe posta. Însă se opila pata, resi sam skoro nec. Proște často li hvata, ja musim udjela vis. On drži na debno vis. Bez ustání žere se dál. Rychlejší každým rokem krátí nám čas ve světským rám. Kdo se podá, ten prohrá, nepozná, co je to mít někdy ve. Svoji hru tady dohrál a ztratil všechno, co mohl mít. On drží na věbnou věc. My vám zahrajeme skladbu, kterou jsme natočili kdysi v roce 83 v brněnském studiu. To byl v sestavě Robert Špon, Ivo Školářík, Ivan Němeček, Pavel Novák a já. Brňáci tehna ve studiu z nás byli celkem dost vyklepaní, protože my jsme tam přijeli a to tehna nebylo zvykem, že jsme zahráli jednou, dvakrát a skladba byla natočená. Já jsem musel trošku pozměnit tu figuru úvodní této písně, ale možná si pamětníci vzpomenou. Volný pád. Zlupový popasí máme konečně.
marně bráním zrychlení. O, jak hrozný pocit mám, že letím vzduchem jenom sám. Volný pád. Teď vám zahráme pomalu písničku. Já jsem ji před několika měsíci napsal Věrce Špinárové k narozeninám. Poslal jsem mi to. A ona se mi vždycky jednou za týden ozve, když má nějaký světobol. A to i v tom telefonu není moc rozumět. Ale já rozumím řeči jejího kmene. Takže jsem z toho pochopil, že písnička je krásná, ale že ji musí zpívat nějaká mladá holka a že ji teda pošle Konvičkové. V zápětí se mi ozval Šiška, který je manažerem Konvičkové a říkal, že píseň je krásná, ale měl by zpívat někdo, nějaká zpívačka, která už něco prožila. Tak jsem to vyřešil tak, že jsem změnil text, zaspívám vám i já, jako chlapec, který už něco prožil a písnička se jmenuje Neotvírej dlaně. Zítra začnem znovu
cítím, jak mou ruku svíráš a v duchu vzýváš svítání. Nikam nechoď, buď tu se mnou, já tě hlídám. Poslouchej mé vyznání. Neotvírej dlaně, děkujeme.